Na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity v Brně se nachází Ústav fyziky kondenzovaných látek, který má mimo jiné také dlouhou tradici v používání metod rentgenového rozptylu. Laboratoř rentgenové strukturní analýzy slouží především k výzkumu struktury nových materiálů v elektronice, jako například polovodiče, různé nanomateriály a tenké vrstvy, ale i v dalších technických odvětvích, kde je nezbytné znát složení a strukturu látek, včetně poruch uvnitř. Atomy v pevných materiálech jsou v drtivé většině uspořádány do periodicky se opakující struktury, která je pro danou látku charakteristická a jedinečná. Látka tvoří krystal, který může být buď jedním krystalem jako celek, takzvaný monokrystal, nebo být složena z mnoha malých krystalků ve formě prášku. Rentgenová prášková difrakce pak slouží obecně k určení takovéto krystalové struktury neznámých materiálů a následně k identifikaci krystalických pevných látek, a to nejen ve fyzice, ale často v chemii, biologii, farmacii, geologii nebo i v kriminalistice. Přístroj pro analýzu pomocí rentgenové difrakce se nazývá difraktometr a na něm si ukážeme, jak takováto analýza neznámých látek ve formě prášku nebo kovového plechu probíhá. Japonský difraktometr Rigaku je plně automatizovaný přístroj, který může být ovládán vzdáleně pomocí počítače. Uvnitř skříně se nachází goniometr se 2 rameny, které se mohou pohybovat podle příkazů obsluhy počítače. Rentgenové záření zároveň neopustí skříni difraktometru a při otevření je rentgenová lampa vypnutá. Samotný vzorek může být buď ve formě prášku, který nadrtíme v misce, nebo jako slisovaný plech. Zde budeme měřit neznámý bílý prášek, který umístíme na podložní sklíčko na předem určené místo. Sklíčko se vzorkem pak umístíme do difraktometru. Místo, kam dopadá neviditelné rentgenové záření, je pak označeno červeným a zeleným laserovým paprskem. Po vložení vzorku do difraktometru zavřeme dveře skříně a tlačítkem spustíme bezpečnostní zámek dveří. Teprve po uzamknutí je možné uvnitř spustit rentgenové záření a začít automatické měření difrakčního spektra. Během měření vzorku se mění úhel dopadu a úhel výstupu záření vzhledem k rovině vzorku. Výsledná naměřená difrakční křivka znázorňuje závislost intenzity na úhlu, který svírá detektor napravo s rentgenkou nalevo. Podle poloh maxim na křivce pak můžeme určit složení krystalické látky a v tom nám mohou pomoci různé programy a dopředu známé tabulky. Neznámý prášek se pokusíme analyzovat pomocí speciálního programu PDXL, který obsahuje databázi širokého spektra chemických látek a k tomu odpovídající příslušné tabulované hodnoty difrakčních maxim, jedinečných pro každou sloučeninu. Otevřeme daný soubor s naměřenými daty a následně se nám objeví naměřené difrakční spektrum. Červená křivka se sérií maxim je navíc překreslena hladkou modrou čarou pro lepší viditelnost průběhu čáry. Nyní otevřeme databázi vybraných chemických sloučenin a porovnáme jejich tabulované hodnoty maxim zobrazené jako zelené úsečky s maximy naměřenými. Pokud si polohy odpovídají, můžeme prohlásit, že naměřený prášek s největší pravděpodobností odpovídá tabulované látce se stejným otiskem.